Nazdarek, zdarek lidi, zdraví vás Raider, jsme společně se Zidim. Čus. A dneska si dáme takový armádní výcvik. Co to říkáš, Zidim? Myslím si, že bychom právě mohli jít do války. Nevím, jestli do války, ale dáme si prostě armádní výcvik, takže uvidíme, jak to tam chodí. Aspoň tady v Robloxu. Jdeme. Jo, co to je, nějaký dráty, ty krása? Prostě, pohni se, vojáku, jsi připraven trénovat? Hni se. Jo, to trochu stejně, damn. Ty jsi umřel? Jo. Okej, okay, tak já nevím, jestli já si půjdu, nebudu tady jo, čekat. Jo, běž asi, až nemusíš to. Jo, víš, co tady je? Netuším. Tady jsou taky ty gumy prostě, kde skáčeš, akorát že... Jo, ty pneumatiky? No, většinou, ale prostě to, oni skáčou dovnitř, ale ty musíš jít po nich. Oni ti prostě ty nohy, ne? Víš co, mají prostě jedna, dvě. Přesně tak, jak tam řvou vždycky úplně, pojď. Pojď. Ty bábovko jedna, mazej. Jo, dobrá bábovko. Musíme si vybrat správný lano. Ou. Jaký jde si... Jde to hacknout? Zkus, jdi první, já potom podle tebe. P. Vyber správné lano, vojáku. Počkej, to nejde hacknout? To nejde hacknout, sakra. Tak já si pojď. Myslím, že asi tohle. Jo, dobrý hacker, prostě to nejde. Jo, oni tady jdou, holky. Kde, úplně vlevo? Jo, úplně vlevo. Prostě holky jsou tady taky u nás v armádě. Jo, já jsem šlápl ale do toho hnísu na zemi a rozpadl jsem se. Počkej, je to prostřední nebo není? Jo, je to prostřední, tak jak to, že umřela? Tak to si, nevím, protože jako já jsem taky musel jako vyskočit. Jako prostřední je to druhý? Jo. Jo, no. já jsem si všiml až teďka, že mám moje tetování. A další nevíš? Jo. Aha, jsem tu s tebou. A jo, máme na ruce prostě. Jo, já mám žlutý ruce, vidí. To je jak kdybych chtěl ty rukavice prostě do záchoda. Jo. Okay. Jdu za tebou. Hele, vpravo. Jo, týpek tady jde, pojď. Musíme koukat na nějaký zelenáče, na nějaký jiný vojáky, aby nám ukázali cestu. Aha, tady už je konec. Jsem vám skočil do vody. Jsi si chytl za palce. Na nohách. Jo. Přestan být děcko, prostě přestan se chovat jak dítě, bdi. Kamo, jdeme. Si představu prostě jako peřve. Mazej. Já se taky představu, kej ten, prostě, Boyn Ryan. Kam brodíme, prostě se brodíme v bahně. Ale představ si zase ty mě, jo. Prostě taky voják, prostě v armádě a jediný mám rukavice do záchoda. Tak ty z toho, prostě ty jsi takový ten úplně, víš co? Takovej ten prostě, co musí leštit hajzly. Tím kartáčkem. Boty, ne? Texán. Prostě tím, ne? Kartáčkem na zuby a prostě pak já jdu loupat brambory za chvíli. Jo, tak jo, no. Jo. Jsi trošku upadl. Kámo, jsem spadl do bahna. Nevadí, musíš mě dohnat. Ale máme ty jiné. Fashionový brejle. Nebo ty nemáš brejle, nebo mám já? Ale nevím, jestli jsem je dostal, nebo jestli mám doma jako už to. What? Já jsem spadl, nevím, protože jsem měl ten mini jumpík. Ty jsi... Dobrý jumpík. Ty jsi skákal po těch? A co když tady skočím dolů? Tak to nevyšlo. Já žádný brýle nemám, by the way. Tak já jsem si asi... Já mám asi oblečený, ale nevím o tom, to je jedno. Já jsem prostě si myslel, že z toho lana už můžu skočit vedle, ne? Že tam doskočím a prostě jsem nedoskočil. Jo, já jsem se kámo zachytil tady. Už lezu. Už to leze. Bože leze. Poslední, předposlední jump a já jsem prostě spadl. Jo, tamhle si už tě vidím. Já jsem na těch kládách teprve. Když tam jedeš vzadu po kládách? Jo. Ne! Jo! Já jsem skočil dřív, já jsem se nevšiml, že tam je ještě jeden, já jsem se, že už to doskočím a nevyšlo. Hni se, vojáku, Zidi. Já jsem takej ten zatím špatný voják, já jsem takej zelenáč teprve. Já jsem taky ten, prostě oni tam byly takový ty, jaký tam byly tlusťoši, pak namakanci. A taky ty černoši. Jo, ty černoši, ty tam většinou vedli. Ty jsou vždycky dobrý, ty jsou prostě opět jaký ty svalnatý. Ale tak my to známe jenom z filmu, no. Nás, hop. Můžeš lo, jako, jo, aha, takže jsem se ptal. Jestli třeba není něco neviditelného vevnitř tý pneumatice, jestli na to můžu skočit a prej ne. Jo, tak tady to bude ale hodně, no možná, nevím, uvidím. Já skvěle zkusím takhle chodit. Jo, tady se budu bouchat do hlavy. Škoda, že tady není třeba tutoriál ve střelbě, to bych vyhrál. Ty jsi jaký střelec? Jo, já bych nebyl prostě jakoby takhle armádní, já bych byl prostě sniper. Tak je odstřelovač prostě. Jo no. Já tě vidím tam nahoře, ne, tohle nesnáším, pos. No jako ze začátku si tam možná budeš bouchat do hlavy. Jo, počkej, ty máš tamto, aha. Ty jsi u toho hnědýho teďka. U ne, šachovnice. Já jsem to viděl tebe, víš, to nesnáším, toto. Tady toho psání.
Jo, hop. Psáníčko. Hop! Tak se nebouchej hlavně do hlavy. Ale když já mám velkou hlavu. Ty máš spíš vlasy velký. Taký dlouhý. Já mám taký ty špagety. Ty jsi to načechral úplně ty vlasy, prostě nafénoval. Wow, to tady nemůžu vylíst. Teďka jdu potom, po nějakým tom laně. Kamo, jak tady mám vyskočit, mi to nejde. Na kde jsi? Jo, už. Ty jako už jsi... V půlce toho jsem se nemohl odrazit. Jo, jsi tamhle nahoře, aha. What? Jo, dobrý, jsem byl buglej nějaký. Dobrý, jsem nahoře, to je krásno, na poprvý, jedu bambi. Já jsem tady taky na poprvý. Proč mi tady nejde vyskočit? Jo, kde? Už, já musím mít rozeběh trošku, dobrý. Kámo, nevím, co to je, jestli to je lano, ale prostě je to úplně jak to samý lano na začátku, akorát tady to je trošku... Na konci nemá nic. Já jsem tady, no, totiž. Prostě jak kdyby to bylo... Nevím, nevím, k čemu to přirovnat. Taká jehla dlouhá, prostě velká. Jehla. Potrubka. Taká tyč. Kamo? Jo, už, co, dobrý. Co tady sakra má být? Kámo, běžím za tebou. My jsme prostě v čele, koukej. Jo, ty to nevidíš vlastně, vej? To máš vyplý, myslím, vej? Co? Ty stage vpravo nahoře. No, to mám vyplý. Tak my dva jsme prostě jakoby nahoře. No ale koukej, tohle to mají na armádě. No, armádě. To nomé, to je prostě to nomé, taký prkna. No ale tady to, podívej se na to, co je, to je limonáda tady to, nebo co? No ty prostě, když se vykoupeš v limonádě, tak oni tě pak polijou peřím. To je prostě malinová limoška. Jo, a tohle to je co za breakdance, toto. Pojď. Bam! Mixer. Prosím. Ukáž, já vás... to zkusím, jo, to je v pohodě. Jo, I did it. To jenom prostě hey, hopsáš. Jo, subscribe. To jenom hopsáš prostě. Jo no, to je v klidu. Stačí spamovat mezerník. Jo no, ale vypadá to nebezpečně úplně. No, jenom vypadá, ale není. Je to v klidu. Mohli bychom dostat odznak nějakej. Jo, kam se to blížíme? No má láva. Počkej, tam je... Jaká láva? No, spíš nějaká taká... Spíš to vypadá, kdyby tady někdo načůral. Jo, aha. Jo, tady musíme to uhodnout, jaký je správný, no. Tak já vyberu. Aha, tak ne. Který jsi vybral? No, jdi doprava asi úplně, hele. Jo. Du. Káš? Funguje to? Funguje. Já bych to nepoužíval, bych typoval spíš jenom. Aha, tak typni tady. Ne, typni ty. Typni. Tak... Tak běž úplně doleva, úplně doprava. Tak jo, tak to zkusíme na... Tak to odstartuj. 3, 2, 1, teď. Haha. A ty máš dobrý? Jo. Tak nic. Ty jsi to schválně, ty jsi to určitě cheatnul. Ne, fakt ne, tady to byl tip, prostě čistý, taky čistý tip. Proč jsem skočil znova doleva, když to předtím to první nebylo? Asi tě láká ta levá, prostě. Jaký bylo to první, prostřední nebo pravý? Jo, pravý, prostřední, pravý, myslím to bylo. Tady pak skáčeš taky, prostě přes taký lanka. Přes taky ty ostnatý dráty. Škoda, že tady třeba neplazíme po zemi pod nima. A kudy, aha, já myslím, že to můžu to potrojit, to jsem chtěl jít po tom laně. Po jakým laně? No tam byl ten most, ne, já jsem myslel, že můžu to, počkej, jsem nesebral ani checkpoint. What the fucka? Jo, ty jsi až u 13 si nesebral checkpoint. Mně to úplně vypadává prostě, já vždycky skočím na začátku do toho špatného. Čekáš na mě nebo ne? No jako ty mě doženeš, protože znáš mě. No, nevím. Já jsem teďka se stakl takhle jako tady no, to mě vidíš dole možná, jako skáká tě tam nahoře vidím, já se tady furt rozpadám prostě. Jo, já jsem u posledního spadl. Prostě poslední. Jo. Zase jsem, on tě předběhl nějaký lupa. Ale já sbírám ty checkpointy nebo nezbírám? No já nevím. Prostě mi to vždycky ty klády přesune. Prostě nesu klády. Mám rád asi klády. Já jsem zase rozpadl tady. Já jsem se tady rozpadl asi 20krát. Hop. Já to nemám rád. Mhm, zase. Já nemám rád ten most, jestli mi to dá zase naklády. Dobrý, už nejsem naklády. Ne, už jsi na 14, jsi to předtím nesebral. Kámo, no tak ale. Já tady furt to drhnu patama. Hop. Dobrý, už za tebou asi. No já tady to skáču už asi 100krát. Zase. Jak to skáče, taky voják prostě. A kde jsi? Jo, tady, tady jsi. Tady jsem se rozpadl už asi milionkrát. Vždycky se zadřu patou. Tak schválně se na první pokus. Jo, to dáš na poprvý prostě. To je karma. Tak jsem si taky patama trošku.
Teď se soustředím, protože teďka jsem nabitej. A chodíš po straně, nebo na, jak na to koukáš? Teďka rovně. Teďka jsem na to koukal rovně poprvý a poprvý jsem to přešel rovně. A už to máš jako hotový, jo? Jo. Tak já půjdu po straně. Já jsem vždycky skákal po... Wow, tak teďka nevím, jak jsem přežil. Já jsem vždycky skákal po straně a vždycky jsem zadrhl patama, tak jsem zkusil rovně a přežil jsem. Já jdu po straně a... Nechci to... Budu ticho. Zasekl se s patama? No ale u posledního. Oh. Musíš to opět. PLS přes ty... Přes ploty. Vojáků. Tady, počkej, ty máš nějaký ploty tam? Jo, ale z poplotek. Prosím, poslední. Dobrý, v pohodě. A tady bude Spider-Man na tebe čekat. A ty už jsi u konce, nebo jak to tam vidíš? Nejsem. Co je tady, ty krása? Nejsem sválen na té. Tady nějaký bahno, nebo co to je? Jo, já ale jsem jakoby hned zatím. Vidíš mě? Tady, hele. Proč zase u posledního? Jo, no tak já jsem tě viděl, jsi tam prostě zalítl. Já to nechápu, vždycky dostanu ten minijump. Prostě minijump? Jo. Yeah. Dobrý, žiju. Tady na tebe čekám, prostě na kládě. Jsem opět bůřte zatím. Tam prostě napíchneš pekáček. Ne, já mám tady tu, takovou tu taštičku venskou. Jo, emere. Já nevím. Zase si spadl tý poslední. Já nevím už, co mám dělat. Kamu, ty máš takový, teď taky unlucky dneska. Já prostě vždycky u posledního. Jestli se mi to stane po třetí, tak já normálně odejdu z toho výcviku tady. Prostě já jdu do války, jdu do Afghánistánu. Se stanu, protože já budu terorista. Já se vykašlu na armádu. Ta holka mě strká, přestaň, Lupo. Jo, dobrá Lupa. A dí už, jo, ona spadla. Jo, kámo, mám tady menší problém. Jú, jsem tu. Já tady mám menší trable. A co se děje? Mně tohle nejde přeskočit prostě. Já nevím, kde seš, kdybych tě viděl, tak ti to řeknu. No hned za těma plotama. Jo, já doufám, já jediný co doufám, že jsem sebral checkpoint. Jo. Tak super. Kámo, já tohle nedám. Jako, jak to? Tohle nemá, já tady budu 100 let, mně to nejde tady to. To jsi říkal i předtím a jenom jsem se k tobě dostal a už to zvládnu. Koukně, jak furt padám, ale tady. Mně tady to prostě nejde hopsat. Jo, už vím. Co víš? Už vím možná, co myslíš. No, tady to prostě no. No to vím, prostě že tady to, ale už vím možná v čem, jakože to je špatný. V čem? No, protože ti to tak divně vyjumpne. Jo, ty jsi hajzlík. Musíš opatrně. A ty už jsi přeskočil druhé, já se vždycky seknu prostě u toho. Musíš prostě fakt opatrně. Musíš lezu, s citem. S citem jsem se rozpadl, ani jsem neskočil. Musíš fakt s citem na tohle. Já tady budu s touto holkou tady. Tak ne, ona to skáče na první pokus. Tak jo, já jsem to zvládnul. Mám to za sebou. Za chvilku budu doma. Kam mám dva za sebou. Mám třetí za sebou. Tak jdu úplně opatrně. Jo, čtvrté, come on. Já to zkazím u těch posledních. Kam mám poslední, já to zkazím u toho posledního určitě. To dáš? Dal jsem to. Lezu po plotě. Nice. Proč nelezu? Jak nelezeš? Já nemůžu vylíst. Já už tu jsem? Já jsem se sekl na tom plotě. Jo, už dobře, jsem byl bugle, já jsem prostě nemohl líst nahoru. Už šplháš, prostě potom. Prostě po plotě. Jaký super hrdina. Na tohle asi nemůžu, co? Na co zelený předpokládám. Nebo můžu? Lol, ty máš mečík. Ne, nemám. To je dobrá práce dneska. Haha, zastihl jsem checkpoint, haha. Pojď se zjedy. Ne. To nejsem já. Převlíkni se. Ať mě nepozná. Ne. Letím, čus. Jo. Tak neletím. Jsem zemřel prostě tak. Jsem tě vykuchl. Kde seš? Jo, seš tu. Jo, proč si bereš meč? Já si beru toho PSčko. Dobrý, tak v pohodě. Já jdu hrát. Čus.
Máme za sebou armádní výcvik, co si myslíš o tom? Chtěl bys si v reálném životě do armády? No, být sniper, ale. Jenom být sniper, jo. Jo. Tady ten výcvik bys si asi vynechal, co? No, já bych ho taky musel jako podstoupit, ale chtěl bych být sniper prostě. Určitě můžete napsat, jestli byste taky chtěli tady si vyzkoušet armádní výcvik v reálném životě. Ale co byste chtěli? Mě zajímalo prostě, jestli to víš co. Mě by to bavilo asi chvilku. Jo, dobrá chvilka. Třeba ne měsíc jako jo, to bych asi nezvládnul. Prostě úplně, budeš mít věci v tom, v komínku. To bych kámo nezvládnul měsíc, a tak týden bych si možná vyzkoušel. Jo, kámo, kdybych měl dělat chyby, tak udělám dva. Tak já si myslím, že to asi bude stačit, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte nechat like. A u dalšího videa. Stůj, já tě řežu tady zadu ani. Neřežeš, máš méž ještě. Neběžím za tebou a nic. Zapomněl si říct čus. Čus. Taky ninja, čau. Já ti skočím. Jo, víš, kamá lezu dolů. Kamá za tebou. V pohodě. Jo.